podívej, co jsem našla u tvých dveří. Kde je? Moniko. Podívej, co jsem Moniko, našla. dej Našel to tam sem. u dveří takový smutný. Moniko, to je Mě ho můj bylo dopis. strašně líto, víš, tak To já se jsem si nedělá. radši vzala k sobě. Cizí dopisy Třeba by se patří nachladila. majiteli a Víš, majitel já jsem jsem já. já zvědavá a Moniko. já jsem si ho prostě k sobě musela. Moniko, netrap mě. Kdo pak ti to asi píše? Že by Hans nebo nějaký jiný ctitel? Milá Marlene, trochu formální, ne? Podívej, vůbec jsem to nerozapral. Myslela jsem, že je to od Hanse. Vím, že už ti dlouho nenapsal. Třeba je to od něj. To není od Hanse. Píše mi Kristýnka. Už nechodí do baletu. S jejím baletním mistrem nebylo něco v pořádku. Sedí pořád zavřená v internátu a ven chodí jen na vycházky společně s krávou. To je jako... Ředitel. Aha. Má plnou hubu vznešených frází, je členka strany, ale přitom závistivá, prolhaná, prodejná, mstivá. Tak to má asi Kristýna dost blbé. To je jenom holčičí internát. A jaký jiný? Nikdy žádní kluci, ani jeden, jediný. Všichni v poli. No, víš, my na tom nejsme o moc líp. Ale, včera jsem tě viděla s tím novým. Myslíš toho Weissmillera, nebo jak se jmenuje? Tak tebe tedy vlastně vůbec nezajímá. A určitě o něm také vůbec nic nevíš. Ne, jenomže mu 20 měří 190 cm, má modré oči a mateřské znaménko pod... Kde? Večer, v plavkách, bez uniformy. A plave. Plave, nádherný. A vůbec tě nezajímá. Mám s ním dneska večer rande, ale prosím tě, otec by se to neměl dovědět, zabil by mě. Za ten dopis bych tě měla. Ale tak dobře. Mlčím jako to. Jak se máš? Tvůj otec proti Hanzovi určitě nic nemá. Vůbec se nezajímá o to, co dělám. Dřív takový nebyl. Když jsme byli malé, posadil si Kristýnku na jedno koleno, ne na druhé a celý večer nám vykládal jednu pohádku za druhou. Od té nehody je to někdo úplně jiný. Stará se jenom o svoji práci, jako bychom neexistovali. Ale nechme toho. No, jestli o tom nechceš mluvit, tak promiň, ale já jsem s tím nezačala. To mám každému vykládat, jak jsme najeli na minu, zraněný otec mě vytáhl z nabouraného auta a než se vrátil, tak vybouchlo. Otec přišel o nohu a my s Kristýnou o maminku. Někdy se tváří, jako kdybych za to mohla já. Marlenko, Ne, už dost. co pak ještě Kristýnka píše? Každou chvilku houkají a ve sklepě už mě to nebaví. Škola nám letos skončí z neuvedených důvodů o měsíc dřív. Přijede sem! Hurá! Co je? Ty nemáš radost? Vždyť mi přijede sestra. Ale mám, jenom je mi jasné, že na mě nebudeš mít tolik času. Co já si tady v tom zapadám, poču. Budeš se vodit s Weissmillerem za ruku kolem panského domu. Líbat se s ním. No, ale jaká ta tvoje sestra vlastně je? Je pěkná? Moc. Má dlouhé vlasy, krásně tančí a hraje na klavír. Proto ji maminka poslala do baletní školy. A myslíš, že opravdu nemá žádného kluka, když je tak hezká? Nevím. Píše, že přijede dnes a zítra má narozeniny. A já nemám nic nachystaného. Moniko! Moniko, honem!
Ale co to je přesně, Marlenko, řekni, prosím. Tak tohle je ta tvá naprosto dokonalá sestra. Dobrý den, Kristina Kleinburgerová. Monika Kolačková. To je přece Monika. Psala jsem ti o ní. Bez ní bych se tady ukousala nudou. No, já vás radši nebudu rušit. Určitě si máte o čem popovídat. Marlen, povídej ho něco, Hans. Co, Hans? Nevím. Nepíše. Ale radši povídej, co ty. Nevěřím, že si za celou dobu nepotkala ani jednoho kluka, který by za něco stál. Ne, ale to už jsem ti přece psala, dostal jsi můj dopis. Až dnes. Tatínek pro mne poslal na nádraží auto a víš, kdo ho řídil? Tuším. Vysoký, nádherný blonďák s modrýma očima. Celou dobu nepromluvil ani slovíčko, jenom se díval do zrcátka a pozoroval mě. Znáš ho? Trošku. Tak povídej honem, jak se jmenuje, kolik mu je, dělej. Weissmiller, Wolfgang. A je mu 20. A víc už nevím. Není tu dlouho. Ale ty ještě nevíš, vidím to na tobě. Líbí se Monice. Chodí spolu. Ne, ještě ne. Jak to ještě? Víš, když si Monika něco zamane, většinou se jí to povede. A navíc je to někdy pěkná potvora. Něco jako ta vaše kráva v Berlíně. Mně se zdálo, že jste nejlepší kamarádky. To víš, že ji mám docela ráda. A navíc, všechny ženské kolem jsou při nejlepším o 20 let starší než já. Byla jsem docela ráda, když se tu Monika objevila. Naštěstí se otec nezajímá o to, co dělá. Jinak bych s ní nesměla ani promluvit. Jak to? Její otec si sem přivedl za trest. Představ si, že se tajně scházela s nějakým ženáčem. Všechno to prasklo a jeho žena hrozila, že stropí obrovský skandál. A tak ji Kolaček uklidil sem. Jenže má na starosti tábor na druhém břehu, takže na ní stejně nevidí. Že tu není široko daleko žádný hezký chlap. Až teď, Weissmiller. No právě. A Monika už rozhodila sítě. Ale ještě nic neulovila. A ani neuloví, protože jsem tu. Kristýnko, pojď sem. Tvoje ryba právě vylézá z bazénu. Kde máš zrcadlo? Co to děláš? Musím se mu líbit. Ty jsi blázen, Kristýno. Tak co? No? Monika. Tak už dej pokoj a pust mě k tomu oknu, třeba si mě všimne. Už odešel. Ne, kdybys mě pořád nezdržovala. Že máš na Wolfíka také zálust. A co Hans potvora není Monika, ale ty. Kristýnko, starám se tady už půl roku o otce. Myslíš, že si dcera velitele může dovolit začínat s jeho podřízeným? Proč ne? Nesluší se to. Nechme to. Tak jsem se těšila. A nakonec se pohádáme. Víš, že mi to hádání někdy scházelo, ale dneska ne. Povídej mi radši, jak to bylo mezi tebou a Hansem. Taky ses do něj zamilovala na první pohled. Viděli jsme se jenom 2krát. A potom musel odjet jedním z prvních vlaků. Vůbec jsem ho neznala, ale s každým dopisem jsem se toho o něm dovídala víc. Chtěla bych, aby seděl vedle mě, držel mě za ruku. Nebreč. On se vrátí. Tolik se jich už vrátilo. Já už nebrečím. Zavři oči. Co vidíš? Louku, A co na ní? dívku, tančí, křehká a něžná. A co ještě? Louka je obrovská, nikde nikdo. Dívka se usmívá. A už nic. Dobrou noc. Dobrou noc, ať tě vlky štípou celou noc. Co to je? Weissmiller! Marlen, vstávej! Nech mě spát. Vstávej, Weissmiller stojí pod oknem a hraje mi na harmoniku. Ty jsi mu řekla, že mám narozeniny. Ty jsi praštěná, Kristýno. No nejsem, podívej. Tak tohle bych od něj nečekala. Nevěřila jsi mi, já jsem tak šťastná. A nehraj třeba pro Moniku. Pojď spát. Kdybyste byli vzhůru, mé drahé přítelkyně, slyšeli byste, jak mi Weissmiller hraje mou oblíbenou píseň. Jak to víš, že hraje pro ně? Já mám dneska narozeniny. Prožili jsme spolu skoro celý den v autě a 5krát se na mě během celé cesty podíval. A se mnou se včera procházel, líbal.
Ale co jim vlastně do toho? Lhářko, vymýšlíš si prolhaná potvora. Ale stejně se to Kristýna jednou poví. Je to pravda, Kristýnko. Viděla jsem je včera večer u bazénu. Náhodou se tam potkali. Čekala tam na něj. Jenže o ní nestojí. O holku, která se tahá s kdejakým starým chlapem. A možná mě budeš Marlen i pomlouvat. Buď sticha, já jsem jí slíbila. Ale jak to tak chodí? A Weissmiller s tebou stejně ještě ani nepromluvil. Ty! A Weissmiller si ji stejně ještě ani nevšimnul. Vůbec se na ní nepodíval. Já žádlím. Že by na ní? Ty žádlíš. Já? Na ní? Ty. Tak dost. No, zítra si to s ní vyřídím. Kristýnko, nech toho. Jsme přece kamarádky. Pěkně děkuju, Marlé. Nejsi o nic lepší než Monika. Kdyby tě tak viděla maminka. To jsem myslela. Potkáš prvního hezkého chlapa a chováš se úplně nemužně. Když on je tak krásný, ty to nevidíš. A s Monikou si to zítra vyřídím. No, a co s tebou, Wolfe? Uvidíme. Kristýnko, nech toho a pojď mi radši povykládat, jak bylo v Berlíně. V Berlíně? Usmívat se na Kristýnu a blahopřát jí k narozeninám. Můj otec ti posílá z druhého břehu dar a facka za to, že jsem se s tebou ráno pohádala, už přebolala. Ještě, že má vás díky vašim blízkým kontaktům dostávám jen málo kdy. Sišás to říkal, nesmíš před Kristýnou ani ceknout. Její otec si prý nepřeje, aby se dověděla, co to vlastně dělá. Že by se styděl, že očišťuje říši. Nevím. Syně má, rozumíš? Kristýnko, všechno nejlepší k narozeninám. Marlen, promiň, nevím, co mne to popadlo. Děkuju. No a tady je ten dár. Pojď. Hej, ty pojď. Podívej, koho sebou Monika přivedla. Představuji ti, Kristýno, tvoji novou učitelku baletu. Ještě nedávno byla pěskou prima balerínou. To je ten tajný dárek od tatínka a ode mne. A od mého tatínka a ode mě. Děkuju. Dobrý den. Můžeš jí tykat. Na nic jiného není zvyklá. Jmenuje se Anna, ale bohužel mě nemá. Ale vy se nějak domluvíte, že? Něco nám předveďte. No to snad. Necháme je samotné, určitě si mají o čem popovídat. Moniko. Humorné. Pojď k bazénu, třeba tam bude. Já jsem Kristýna. Rozumíš německy? Zatančíš mi? Sundáš si snad ten mundur, ne? Počkej, co blbneš, přece tady nebudeš tančit na hatách. Jsem řeka plná perel, jsem hejno bílých labutí, jsem loď a vozím nebe, jsem připravená k odplutí. Mé nebe je tak blízko, je růže slavík a dým. Já chtěla bych mít bílá křídla a odletět za tajemstvím. Je tady to mé nebe, jen trochu víc zamává, tak blízko, že až zebe, chci zpátky k vám. Je krásné připlout lodí a spolu někam jít. Vědět, že mám bílá křídla
jak je krásné uvěřit. Co se ti stalo? Ty máš hlad? Ano. Jak to, že mluvíš? Kdo ti to zakázal? Ta, co mě přivedla, a její otec. Náš vlak stojí už 2 dny na kolejích a mě z něj vytáhli a musela jsem jít sem. Kam jsi měla odjít? Kdo jsi? Slyšíš jméno? Anna Balontaj, Co děláš? Proč stojíš v pozoru? to musíme. Kde? Tam, v Gétu, na druhé straně řeky. Tam se musíte takhle hlásit. Proč? Je nás tam strašně moc. Každý den někdo umře. Buď hlady, nebo na všelijaké nemoci. Kontrolují, kdo přežil. V noci odvádějí dívky a ty se někdy vrátí a někdy ne. Ty si vymýšlíš. Ne, proč? Lidé před smrtí většinou nelžou. Žeš, můj otec říkal, že je tady jen velké shromaždiště Židů, kteří odjíždějí do nového domova. Možná tak na obrovský hřbitov. Pomoz mi, prosím. Chci se vrátit zpátky do transportu. Jsou tam moje matka a sestry. Jestli neodjedu s nimi, už je nikdy neuvidím. Nevěřím ti. Můj otec by se nikdy ničeho takového nezúčastnil. Tvůj otec? To opravdu ne. Ten jen střeží politické provinilce na tomto břehu řeky, podepisuje příkazy k popravám a dodržuje všechny zákony, které ta vaše šílená říše vytvořila. A víš, jak mu říkají? Ne. Krutý Čestmír. Prý nikdy sám nikoho nezabil. Tak vidíš. Ničemu nerozumíš. Kdyby ses jen tak mohla podívat na druhý břeh řeky a viděla Kolačeka a jeho obrovské psy, Nevěřím ti, nevěřím. tak nevěř, ale pomoz mi, prosím. A ty jsi opravdu baletka? Ano. Kdy jsi před válkou tančila? Jak řeka plná perel hledá cestu zpět. Je peklo a je nebe a potom jen pár vět. Jak rozoraná pole, já chtěla bych mít tvář a třeba víc jak 100 let a třeba svatozář. Budu řeka bílých perel, budu hejno labutí. Já chtěla bych znát, co mě čeká, vědět, co je stárnutí. Říkala jsem ti, abys ani necekla. Jak to, že mluví? Napovídala toho spoustu. Můj otec velí popravám a tvůj týrá lidi v Gétu za řekou. Je to lhářka, vůbec ji neposlouchej. Tančí krásně, ale strašně si vymýšlí. Proto jsem jí zakázala s tebou mluvit. Madlen, proč nic neříkáš? Madlen, tak řekni něco, vymýšlí si? Ne. Je to pravda, Kristýnko. Otec nechtěl, aby ses o tom dověděla. No a co? Co jiného si Židé zaslouží než smrt? Tváří se nevinně a přitom svými penězi ovládají celý svět. Ale vždyť to jsou taky lidé a nikdo nemá právo jim bezdůvodně ubližovat. Ty mě vůbec neposloucháš. Odkud si myslíš, že máš ten nový prsten? Jsi stejně odporná jako tvůj otec. No ten tvůj není o moc lepší. Je to všechno určitě nějaký hrozný omyl. Nehni se odsud. Já to tak nenechám. Já mu napíšu. Teď v tom jedou oba. Bůh ví, co Kristýna provede. Takhle vyděšenou jsem ji ještě neviděla. Baletka musí zmizet. Zmizí Anna a zmizí i problém. Co chceš udělat, snad? Ne, jenom jí ukážeme cestu zpátky do Gét. A pak už si musí poradit sama. Ukážeme, jak přejít zpátky. Pojedeš transportem. Děkuju. Nesehej na mě. Běž, utíkej. Neboj se, není tam moc vody. Podívej, Weissmiller, co tady dělá? Nevím a nezajímá mě to. Moniko, běž za ním, nesmí ji uvidět. Weissmiller patří přece tvojí milované sestřičce. To teď není důležité, běž za ním a nějak ho zabáv. Nebudu se mu vnucovat. Wolfe, nedělejte to!
Můj vůdče, otevřela jsem vám své srdce, protože vím, že v něm umíte číst. Právě dnes, kdy němečtí mužové z lásky k vlasti roubí z vlastních těl onen pravý atlantický val, na němž si vyláme zuby každý útočník, planu horoucí nenávistí ke všem nepřátelům Německa. K prosbě, kterou jsem vám právě přednesla, mě nevede falešný soucit. Nýbrž jen a jedině zjištění, že balatka Anna Balontaj se stala obětí úředního přehmatu. Jsem přesvědčena, že jej napraví jediné vaše slovo a jsem vám za ně předem hluboce vděčná. Vaše vám navždy oddaná Kristýna Kleinburgerová. Heil Hitler! Dobrý den. Můžeš jí tykat, na nic jiného není zvyklá. Jmenuje se Anna, ale bohužel mě nemá. Ale vy se nějak domluvíte, že? Něco nám předveďte. No to snad. Necháme je samotné, určitě si mají o čem popovídat. Moniko, humorné. Pojď k bazénu, třeba tam bude. Já jsem Kristýna. Rozumíš německy? Zatančíš mi? Sundáš si snad ten mundur, ne? Počkej, co blbneš, přece tady nebudeš tančit na hatách. Jsem řeka plná perel, jsem hejno bílých labutí, jsem loď a vozím nebe, jsem připravená k odplutí. Mé nebe je tak blízko, je růže slavík a dým. Já chtěla bych mít bílá křídla a odletět za tajemstvím. Je tady to mé nebe, jen trochu víc zamává, tak blízko, že až zebe, chci zpátky k vám. Je krásné připlout lodí a spolu někam jít. Vědět, že mám bílá křídla, jak je krásné uvěřit. Co se ti stalo? Ty máš hlad? Ano. Jak to, že mluvíš? Kdo ti to zakázal? Ta, co mě přivedla, a její otec. Náš vlak stojí už 2 dny na kolejích a mě z něj vytáhli a musela jsem jít sem. Kam jsi měla odjít? Kdo jsi? Slyšíš jméno? Anna Balontaj, Co děláš? Proč stojíš v pozoru? to musíme. Kde? Tam, v Gétu, na druhé straně řeky. Tam se musíte takhle hlásit. Proč? Je nás tam strašně moc. Každý den někdo umře. Buď hlady, nebo na všelijaké nemoci. Kontrolují, kdo přežil. V noci odvádějí dívky a ty se někdy vrátí a někdy ne. Ty si vymýšlíš. Ne, proč? Lidé před smrtí většinou nelžou. Žeš, můj otec říkal, že je tady jen velké shromaždiště Židů, kteří odjíždějí do nového domova. Možná tak na obrovský hřbitov. Pomoz mi, prosím. Chci se vrátit zpátky do transportu. Jsou tam moje matka a sestry. Jestli neodjedu s nimi, už je nikdy neuvidím. Nevěřím ti. Můj otec by se nikdy ničeho takového nezúčastnil. Tvůj otec? To opravdu ne. Ten jen střeží politické provinilce na tomto břehu řeky, podepisuje příkazy k popravám a dodržuje všechny zákony, které ta vaše šílená říše vytvořila. A víš, jak mu říkají? Ne. Krutý Čestmír. Prý nikdy sám nikoho nezabil. Tak vidíš. Ničemu nerozumíš. Kdyby ses jen tak mohla podívat na druhý břeh řeky,
a viděla Kolačeka a jeho obrovské psy. Nevěřím ti, nevěřím. Tak nevěř, ale pomoz mi, prosím. A ty jsi opravdu baletka? Ano. Kde jsi před válkou tančila? Jak řeka plná perel hledá cestu zpět, je peklo a je nebe a potom jen pár vět, jak rozoraná pole. Já chtěla bych mít tvář a třeba víc jak 100 let a třeba svatozář. Budu řeka bílých perel, budu hejno labutí. Já chtěla bych znát, co mě čeká, vědět, co je stárnutí. Říkala jsem ti, abys ani necekla. Jak to, že mluví? Napovídala toho spoustu. Můj otec velí popravám a tvůj týrá lidi v gétu za řekou. Je to lhářka, vůbec ji neposlouchej. Tančí krásně, ale strašně si vymýšlí. Proto jsem jí zakázala s tebou mluvit. Madlen, proč nic neříkáš? Madlen, tak řekni něco, vymýšlí si? Ne. Je to pravda, Kristýnko. Otec nechtěl, aby ses o tom dověděla. No a co? Co jiného si Židé zaslouží než smrt? Tváří se nevinně a přitom svými penězi ovládají celý svět. Ale vždyť to jsou taky lidé a nikdo nemá právo jim bezdůvodně ubližovat. Ty mě vůbec neposloucháš. Odkud si myslíš, že máš ten nový prsten? Jsi stejně odporná jako tvůj otec. No ten tvůj není o moc lepší. Je to všechno určitě nějaký hrozný omyl. Nehni se odsud. Já to tak nenechám. Já mu napíšu. V tom jedou oba. Bůh ví, co Kristýna provede. Takhle vyděšenou jsem ji ještě neviděla. Baletka musí zmizet. Zmizí Anna a zmizí i problém. Co chceš udělat, snad? Ne, jenom jí ukážeme cestu zpátky do Gét. A pak už si musí poradit sama. Ukážeme, jak přejít zpát. Pojedeš transportem. Děkuju. Nesahej na mě. Běž, utíkej. Neboj se, není tam moc vody. Podívej, Weissmiller, co tady dělá? Nevím a nezajímá mě to. Moniko, běž za ním, nesmí ji uvidět. Weissmiller patří přece tvojí milované sestřičce. To teď není důležité, běž za ním a nějak ho zabav. Nebudu se mu vnucovat. Wolfe, nedělejte to! Můj vůdče, otevřela jsem vám své srdce, protože vím, že v něm umíte číst. Právě dnes, kdy němečtí mužové z lásky k vlasti roubí z vlastních těl onen pravý atlantický val, na němž si vyláme zuby každý útočník, planu horoucí nenávistí ke všem nepřátelům Německa. K prosbě, kterou jsem vám právě přednesla, mě nevede falešný soucit. Nýbrž jen a jedině zjištění, že baletka Anna Balontaj se stala obětí úředního přehmatu. Jsem přesvědčena, že jej napraví jediné vaše slovo a jsem vám za ně předem hluboce vděčná. Vaše vám navždy oddaná Kristýna Kleinburgerová. Heil Hitler!